Dobrý den. Tak jsme zase na výletě. Tentokrát Monokopa Falls. My jsme na Monokopa Falls. My máme ty vodopády vžitý. Jeden z dalších. Hezký. A Marti. Skvělý záběr. Tak tady to vidíte. Je to nádhera prostě. Nedá se nic na to jiného říct. 30 metrů vysoký. Především pršelo. Nějaká voda padá. Jo. Zdravím Čelákovice. Jsme na západním pobřeží New Zealand, Auckland. Trapa. To je pro všechny naše známí, všechny lidičky, který máme rádi, rodiny, přátelé. Zdravím Bóďu. Jo. Domorodec zdraví Bóďu, zalezlýho. Přileď, Bóďo. Zavěreš pinčet. Co máte? Pojď. New Zealand. Tam nejseš, Málo jsme se zase ztratili, že jo? Přileďte na dovolenou, kdo můžete. Ale ta duha. Pepíku, koukej, dále dole. Vidíš? Tady tam je duha. Pokud ta voda stříká až sem, když si nevšimli, tak Martička má novou hůl na trasy. Namalovala jsem si hůlku. Výstavní jsme ji nalakovali. Tak zatím se mějte.